Ahoj, moc tě zdravím. Přijde mi, že únor je měsíc únavy a pracovního zahlcení. Nemůžu si pomoct, ale vidím to všude okolo sebe. Tak mě napadlo natočit tohle video. Je právě pro tebe, pokud toho třeba teď máš víc, než by si představoval nebo představovala, pokud prostě v práci prožíváš opravdu peklo, třeba jsi zavalený nebo zavalená prací, a z nějakého důvodu z toho není úniku a potřebuješ tím prostě nějak projít. Budu tady sdílet pár takových typů, kterýma se tě budu snažit nejenom trošku namotivovat, ale také pomoct ti podívat se na to z jiného úhlu a někdy si třeba i nabrat energii, která se zdá, že prostě na to není vůbec prostor. Hodně teďka pracuji i s nějakými maminkami, takže teď vlastně s tím, jak jsou nemoce a podobně u dětí, tak zase ještě víc roste ten stres, že jo, protože třeba nemůžou být ve školce a podobně. Takže se to všechno tak postupně zamotává. Takže pokud si máma tohle to prožíváš stejně jako já, všichni jsme v tom stejně, tak taky zůstaň. Myslím si, že tady najdeš nějaké informace, které by ti mohly, doufám, nějakým způsobem pomoct. Takže budu sdílet, mám připravené 4 typy, takže pojďme hned na ten první. Ten první je vlastně trošku se dostat z té své hlavy a z těch svých myšlenek a vlastně uvědomit si, že to nemusí být větší drama, než to je. Někdy ty naše myšlenky opravdu reagují na to, co my prožíváme. Třeba některé věci se nejsou podle toho, jak jsi naplánoval nebo naplánovala. Je toho víc, než by si představoval nebo představovala. A ten náš mozek z toho začne vlastně dělat větší drama, než to doopravdy je. Jo, ještě to možná přiblížím, nebo rovnou už dám takový tip konkrétní, jak se třeba tomuhle vyhnout, tak to je to pořád dokola omílané slovo mindfulness. Tohle můžeš využít ve svůj prospěch. A sice tak, že si ty činnosti, které děláš, opravdu rozdělíš na to, jaká povaha té činnosti je a jenom té se budeš věnovat. To znamená, když třeba vymýšlíš strategii, přemýšlíš, jak to všecko uděláš, děláš si nějaký plán, tak to je opravdu čas, kdy přemýšlíš. To je čas na myšlení. Takže dovolíš těm svým myšlenkám, ať se prostě, ať si dělají víceméně, co chtějí, povolíš tam tu kreativitu, pustíš to k sobě a podobně. Pak už z toho uděláš třeba nějaký plán, který pro tebe znamená nějaké úkoly, které prostě musíš, ať už chceš nebo nechceš, nějakým způsobem odbavit. A tady u těch úkolů už ale nepřemýšlím tolik, jo? Už nepřemýšlím zase, jak budu něco dělat, jak to, jestli tohle, jestli tamto. Už si to tam nevětvím a opravdu jedu spíš jako ten robot, opravdu oddělám si ty úkoly, co nejrychleji a tě mám za sebou, ať se toho rychle zbavím. Jo, nemusím do toho dávat žádný emoce, ničím to nevětvím, neříkám si, jak je to hrozný, jaký jsem chudák, jak toho mám moc, prostě to jenom oddělám a zbavím se toho. Jo, takže nevím, jestli už se ti to nějak spojuje, ale vlastně to, co ti chci říct, je, že ty myšlenky, které máš, si můžeš vlastně regulovat a poslat je, ať dělají jenom to, co ty potřebuješ. A hlavně neposílat je, nepustit je do toho dramatu, do té sebelítosti. To je hrozný, to je stres a tohle. Někdy opravdu, když toho má člověk hodně, tak do toho tak zabředne, že prostě nad tím přemýšlí pořád, že toho má tak strašně moc, že, že se to nedá zvládnout a podobně. Ale a tím si z toho vlastně děláme ještě větší drama, než to je.
Takže, když to shrnu, první tip je vlastně nevětvit to svoje myšlení a použij ten svůj mozek jenom na tu činnost, na kterou se má zrovna soustředit. Jo, stejně tak potom, když třeba jedeš z práce autem domů, tak si můžeš odpočinout tak, že se opravdu soustředíš třeba jenom na tu jízdu, koukáš se třeba z okna, jak je tam hezky, nebo sleduješ ty jiný auta, užíváš si třeba jízdu autem, nebo užíváš si prostě, že jedeš třeba autobusem, vlakem, koukáš z okna a už nepřemýšlíš na tou prací. Takhle si vlastně zase nabereš. Jo? Když si to tam nechám zahltit celý den, nad tím přemýšlím, tak opravdu mi to tu energii bude brát pořád. A nemusí to tak být. A pak, když přijdeš domů a jsou tam třeba děti, partner nebo partnerka, tak se můžeš rozhodnout vlastně jim dát ze sebe ještě nějakou energii. I když cítíš, že třeba nemáš, tak opravdu udělat ten opak, než by člověk udělal, jo? Že se stáhne do kouta a řekne, že já jsem úplně vyřízená, vyřízený, jo, ale zkusit opravdu tu energii dát těm dětem a prostě udělat to úplně opačně a uvidíš, že ta energie se ti vrátí od té rodiny a že třeba budeš usínat s daleko lepším pocitem, než zase, když bychom se nechali zahltit tím stresem a tím, jak je toho vlastně hodně a podobně. Takže doufám, že první tip jsem vysvětlila srozumitelně a pojďme na další tip. Druhý tip, strašně důležitý. Možná, že v tom zápřehu, v tom kolotoči si na to třeba taky nevzpomeneš. A doporučuji si to třeba tohleto dát opravdu každý den ráno, třeba 10 minut. A to je odpověď si na otázku, jak si to můžeš zjednodušit. Jo, jak si to můžu dneska zjednodušit? Co všecko, co mám tady jako, myslím, že musím, co můžu někam delegovat, nebo prostě úplně odložit, nechat to být, čeho se můžu nějakým způsobem třeba zbavit, kdo mi může pomoct, jo, taky někdy, prostě jsme hrozně někdy, fakt ze sebe děláme důležitý, jak toho máme hodně a jak to všecko, co všechno musíme, ale prostě nemusíme, jo. Někde vždycky ty vrátka jsou pootevřená. Tak to je jedna taková otázka, na kterou bych si pokládala, nebo snažila se si pokládat, aby se člověk zase dostal z toho kolotoče těch myšlenek. A druhá otázka je, kde vlastně si místo tady toho, co vyloučím, co dělat nebudu, můžu nabrat nějakou energii. Takže už vidíš nějaký prostor, co jsem nastínila v tom prvním typu. To znamená, že opravdu dám té hlavě odpočinout, v některých chvílích si prostě zakážu na to myslet, pořád to větvit a přemýšlet nad tím. A další, prostě zkusit si udělat prostor, kde z toho můžeš aspoň na chvilku uniknout nebo dělat chviličku to, co máš rád, to, co tě prostě nabíjí. Jo? Pokud ten únik není reálný, třeba máš prostě pocit, že bys potřeboval nebo potřeba odjet na 14 dní k moři a zrovna to opravdu nejde, jsou zakázky velké, musíš být plně přítomný v té práci a podobně, tak si zkus vymyslet, jak to můžeš udělat prostě na den, nebo třeba na hodinu, anebo třeba na 10 minut. Jo, ale je opravdu důležitý ten únik nějaký tam mít a někde si tu energii nabrat, protože jinak se to opravdu může potom dlouhodobě, když takhle jedem, tak to prostě není nic moc, už to není moc moderní takhle fungovat v práci a ničit si tím zdraví, když to tak řeknu. Už známe jiné přístupy a jiné metody. Takže to byl ten druhý tip a tady jsme se bavili o tom, jak si to zjednodušit a, jak si vytvořit prostor, kde můžeš trošku nabrat pro sebe. Tak, třetí, co tady mám, ano,
Mhm. Takže třetí tip je mysli pozitivně na to, až to bude hotové. Mysli na ten svůj cíl. Představuj si, jak to bude prostě úžasné, až to třeba budeš mít za sebou, až to dokončíš. Představuj si, co si třeba koupíš za to, co si tady tím vším třeba vyděláš. Představuj si opravdu ty konkrétní věci, ty třeba, že nejenom pro sebe, ale třeba co koupíš dětem, rodičům, partnerovi, jo, jestli máš nějaký takový plán. Nebo se můžeš těšit na dovolenou, na plánovací, opravdu ten čas, kdy víš, že to pomine, si naplánovat něco hezkého a na to se těšit. A i tak trošku si vlastně připravovat tu situaci, jaká chceš, aby byla, jak chceš, aby to dopadlo. Jo? A s tím se vlastně spojovat, jo? Jo, tak třeba ten projekt, který teďka dělám, bude prostě úspěšný, já nevím, bude se o tom všude psát, nebo náš klient nám pošle nějaký jako děkovný třeba e-mail, pochválí nás a podobně. Jo, můžeš si tam vlastně vytvořit takový scénář, jak chceš, aby to bylo, a ten si představovat. A to tě vlastně taky vytáhne z toho zase, z toho denodenního zahlcení a podobně. A vyskočíš úplně na takový jiný level v tom mindsetu, v tom nastavení té mysli. Dostaneš se do pozitivnější nálady, pozitivních vibrací a vlastně jako kdyby ono to způsobí, že začneš přitahovat i takový pozitivnější situace. Můžou se potom stát, že já nevím, že se něco třeba vyřeší samo, že ti někdo zavolá, že už tohle to třeba vyřešil a podobně. Jo, opravdu tohle je, někdo třeba řekne, že už jsou to takový EZO věci, ale opravdu to funguje. Můžeš si to třeba, pokud ti to ještě nezapadlo, tak si třeba představ, že máš, já nevím, nějakého kolegu a ten prostě tam furt jenom si stěžuje, jak nic nejde a tohle. Pořád na okolí vylejvá jenom tady tohle, ty svoje nějaký věci. A tak jako máš chuť mu nějak pomoct, máš chuť prostě se s ním vlastně bavit a jít tam a nechat to zase na sebe všecko nasypat. Nemáš, jo? Když to, kdyby ten kolega třeba byl jako takový upřímný, prostě říká, Ježiš, já toho mám tak strašně moc, ale já se tak moc těším, až se to vyřeší, prostě a ještě musím tohle a tohle. A, a byl by takový prostě víc třeba pozitivní v tomhle a víc takový upřímný, tak třeba úplně jako sám od sebe rád uděláš něco, co mu třeba pomůže, jo, něčemu třeba přihraješ nebo dáš mu nějaký kontakt, který mu pomůže a podobně. Jo? Takže třetí tip je vlastně soustřeď se na ten cíl a vymysli si nebo udělej si scénář toho ideálního konce, jak to vlastně má dopadnout a s tím se spojuj. No a poslední tip, čtvrtý tip je ujasni si, proč to vlastně děláš. Jo, někdy v těchto situacích máme tendenci spadnout do takových úplně jako oběti, jo, do takové pozice toho chudáka, chudinky, jo, já tady ježiš, já už nemůžu a podobně. Známe to všichni, jo, nikdo nejsme dokonalí, ale ale vlastně, když si uvědomíš, že jsi si tu situaci vlastně vybral, jo, opravdu věřme, že všecko, co se nám děje, jsme si na určité úrovni vlastně sami vybrali, jo, třeba nám to nedochází úplně na 100% z toho, co vlastně o sobě víme nebo co o sobě vnímáme, ale když se třeba zamyslíš, tak opravdu najdeš někde svoji část, třeba to může být 20%, která se rozhodla do téhle situace vstoupit a která se rozhodla, že prostě to bude mít takhle. A je to z nějakého důvodu, jo? Třeba chceš nazbírat nějaké zkušenosti, třeba chceš svoji firmu zrovna posunout na nějaký vyšší level. Třeba chceš, já nevím, dosáhnout na nějaký ocenění, který je v tvém oboru.
nebo si chceš dovzdělat profesně. Jo, a to všecko vždycky vyžaduje trošku třeba větší investici té energie a toho času a někdy to může být trošku takový záhul. Takže ujasni si nebo spoj se i tady s tím proč a z toho taky můžeš určitě nabrat nějakou motivaci. Takže to je všecko, co jsem dneska chtěla sdílet. Jinak, pokud tě podobné věci, podobné vlastně témata zabývají a chtěl by si třeba na nich pracovat se mnou individuálně, tak teď je ten prostor. Mám teď prostor pro asi dva nebo tři klienty ještě na osobní coaching. Ceny mám ještě takový příznivý, protože vlastně teď jsem se do toho víc vrhla zase po mateřské pauze, ale to neznamená, že teda jsem nic nedělala, jo. Opravdu intenzivně na sobě pracuji, už asi rok a půl. Jsem spojená opravdu se světovými špičkami tady v tom oboru. A myslím si, že mám co sdílet. A v rámci nějakého půl roku si myslím, že budu i už zvedat ceny. Takže jestli tě někdy lákalo mít svého kouče a třeba posunout se v té energii svojí nebo už i pracovně, finančně a je ti blízký třeba tenhle přístup, tak se mi určitě ozvi a můžeme popovídat. Já ti řeknu, jak bych ti mohla pomoct a třeba už zítra můžeš být na cestě za něčím větším. Díky, jestli jsi doposlouchal nebo doposlouchala až sem a přeju, pokud máš nějaký ten teďka kolotoč, ať ho brzy zvládneš, ať je brzy úspěšně za tebou a dopadne, tak jak jsi si představovala. Krásný den.